Zdravím, tady Pepo a vítám vás u nového videa. Dneska tu máme video, který už jsem chtěl natočit de facto skoro od začátku kanálu, akorát jsem se k tomu nikdy nedostal, protože nebyl čas, nálada a hlavně peníze. Dneska si totiž zatočíme slot Respin Joker 81. Tohle je podle mě taková ta česká klasika, to je prostě doslova, když někdo v České republice řekne, že jde točit automaty, tak se mě vybaví Respin Joker. No nic, hele, uděláme to takhle, vždycky dáme za nějakou částku 25 toček a po těch 25 točkách budeme vždycky navyšovat. Máme tu hezký 2000, který upřímně si myslím, že ke konci mít vůbec nebudeme, podle mě budeme rádi, když neskončíme na nule. Ale samozřejmě může Respin Joker překvapit. Vlastně důvod, proč jsem se k němu nikdy nedostal, bylo taky hlavně protože vím, že Respin Joker mi nic nevrátí. Prostě ten slot jako dobrý, má dobrou hudbu, když vám to tam jako tak občas něco dá, je to zábava, ale je to žrout peněz. Jako fakt tenhle slot absolutně nedoporučuji točit, ale je to prostě taková ta česká klasika. Zároveň bych se chtěl omluvit za menší neaktivitu, protože jsem student, mám poslední rok na škole a bohužel myslím si, hlavně teda moji blízcí si myslí, že bych měl více času věnovat studiu než prodělávání peněz na automatech. Já si to osobně nemyslím, ale bohužel samozřejmě se taky musím učit, že jo, nechci být ve škole další rok. Takže to k té neaktivitě. No a hele, zatím nám to nic nedává, za 5 korun úplný hovno, za 10 korun ještě lepší hovno, takže úplně paráda, Respin Joker, super slot, vážně, super slot, jako fakt krása, jsme 3 kila dole, jako jo, já si myslím, že tady bych to video reálně už mohl utnout, protože vím, že půjdeme jenom dolů. Ale já to pro vás neudělám a hlavně pro svoji závislost to neudělám, takže budeme dále pokračovat. Tyhle 3x za hrozný, no tak ty vlastně, tak jako, čo děkuju, no, super děkuju moc. Jo, no. Jako, to je bída, ale dámy a pánové, to je bída. To je bída, no, 350 korun dole, No, tak dáme to za 20 a uvidíme, kam až se dostaneme, no. Super, jo. Respin, jasný. No pojď, ale sežer nám to 5 kg celý, vole, nebuď, prosím tě, najes se, jako u babičky, hele. Pokud máte babičku, já teda mám, dědu nemám, jo, tak super, hele, jo, už to vidíte, jo. Nádhera, pičo, ale bacha na něj. Teď jsem slyšel od bouchu někoho petardu, výborně, doufám, že to bude slyšet v tom videu, protože to je přesně to, co jaka potřebuju. Odpalovat petardy, ano, výborně, hele, 340 korun, krása. Hele jo, hele Respine, jo, podívej, buď, hele, jako u babičky, jako doma, jestli máš hlad, jo, něco si dej, jo, klidně, hele, ty vole, hele, prosím tě, jsi mě sežral jenom 3 kg, prosím tě, dej si klidně víc, ne, dej si 5 kg. Klidně si dej litr, fakt, kámo, hele, přidej si, v pohodě. Klidně si přidej, protože až vyrosteš, tak mě to všechno vrátíš, přesně tak. Akorát mám takový blbý pocit, že Respin nikdy nevyroste a v životě mi to nevrátí. Je to takový to děcko-feťák, který vám v životě nic nedá. Super, za 20 korun, ale něco se nám vrátilo, nebudeme na něj jako pičovat, jinak nám nemusí dát vůbec nic, že jo, samozřejmě. No, já si myslím, že je čas navýšit, dáme to na 30 korun a uvidíme. 30 korun, 25 spinů, to je kolik? 700 pade. Jo, je to 700 pade, no, ty pičo, fuj. No, hele, dobrý, uvidíme, jestli budeme ještě navyšovat, anebo snižovat, nebo jestli vůbec budeme točit. Momentálně máme nějaký 4 minuty záběru, takže asi nebudeme končit, budeme se pokračovat.
ty vole, a 11, jej. Jo, když se člověk zapovídá, nedívá se na to chvilku, tak se nesmí koukat naspět, jinak ho trefí šlak, dámy a pánové, to je nechuťárna, ty, fuj, respine, fuj, ježíš. Ty vole, co ty děláš? Ne, dělej. Hele jo, nám vyžereš celou ledničku, vole. Se usečty. Jo, ani jeden spin, super. No nic, hele. Dáme na 20. Nebo na 10. Dáme na 20. A dáme 25 spinů za 20 a 25 za 10. Může být? Může být? Ano, může být. Výborně. Tak a pojď, hele. Nešetří s výhrama. Chci vidět pořádnou výhru teďka, pojď. OK, jo. Se fakt něco propojilo, ty jsem nečekal. Tak a pojď. OK. Sumík. Jo, super. Děkuji. Ty vole, že já jsem se vůbec k tomuhle odhodlal. Jako hele, dámy a pánové, dejte like, dejte odběr. Protože já vám říkám, jestli nám tenhle automat nic nedá a mi nedáte like a odběr, tak už ode mě v životě nic neuvidíte. V životě ode mě nic neuvidíte. Podívejte se na to, jak to vypadá. To je fakt jako čistý scam. To je čistý scam, dámy a pánové. Tohle je fakt neuvěřitelný. Za 20 korun úplný hovno. Kolik nám to dalo? 160 korun? Úplný hovno. Kvůli tomu taky pokaždé říkám, pokud nemáte peníze na točení, nebo nemáte žádný účet na kasín, tak si nic nezakládejte, netočte, protože podívejte se na to, dámy a pánové, tohle je odporný, to je nechutný, to je fakt jako, hej dámy a pánové, to je krádež doslova, co to ten Respin tady dělá, to je fakt hrůza, to je hrůzoucí. Jako my jsme na 2 kilech, jako. My nemáme nic. No. 1x třešničku. No, 30 korun. Do prdele, tyjo, nějak se nám to laguje, nemyslíte? Nebo se mi to jen zdá, se mi asi jen zdálo, mně se zdálo, že se nějak sekalo. Dámy a pánové, do prdele, Respine, do prdele. Nemůžeš na kameru, no. Nemůžeš na kameru takhle nedávat, do prdele, pak nikdy nebude sledovat. 6. Výborně, ok. Cestičky, ok. Hele. Něco vaříme. Ty vole, my něco vaříme, hele. Nevím, jestli vaříme ratatouille nebo gulášovou polívku, ale něco momentálně vaříme. A dovařili jsme. Ale 20 dává x, OK. Hele, OK, hele, s tím se spokojím, to je fajn. Tak co teď? Dáme zase 25 za 10. Dáme. Chtěl jsem navýšit, ale asi to by mě sežralo úplně všechno. Tak a pojď. Hele, pod litr neodejdem. Buď 0 nebo litr. Začali jsme na 2, takže 0 nebo litr. Nic jiného nevezmu. To vám říkám teďka, nic jiného nevezmu prostě. Nic jiného nevezmu, Respine, je ti to jasný, prostě 0 alebo litr. Dělej, vyber si. Teď si vyber. Normálně teď stojím, vyber si. Řekni mi, vyber si fakt, kámo. To je otřesné. No, super, no, třešničky. 4x. Super, pojď, jelej, ještě, pojď, dělej. Ještě 3x, pojď, dělej, 3x, kámo, nic víc nechci, fakt. Pojď, dělej, fakt. Ty vole, už jsme zase dole, Ježíši Kriste.
Ale nám to, hej, jako vidíte to, že nám to reálně nedává žádný propojení. Já nevím, kolik jsem jako udělal spinů, ale mám takový pocit, že za to, kolik spinů jsme udělali, tak nám to nic nedalo prostě. On to prostě žere, to je... No, OK. Hele, když většinou padnou 3 symboly a Joker, je to jasný. Málo symbolů Jokera vždycky se propuje dál, dámy a pánové, tak je vždycky. Pojď, hele, kilečko máme v kapse už. OK. Tak jo. To už máme nějakých 220 v kapse. OK. 340. OK. Do prdele, já točím za 10, že jsem to nenavýšil. Ale OK. 12 lidí, výborně. Teď jsem to měl, do prdele, no. Teď mě sere, že jsem to fakt netočil za 20, no. Nevadí. A pojď, hele, jednu výhru a konec. 7 na litr, jednu výhru a konec, pojď. Jednu výhru, fakt. Chci toho tolik, dámy a pánové, chci jednu výhru, jedno propojení. No tak, hele. No hele, ne, tak to ne, to jako. Ne, hele. No. Tohle jsem myslel jako poslední propojení, No. Výborně, 320, hele, pojď dělej ještě něco. Hele, 320, dámy a pánové. Ale OK, stačí. Zkusil jsem ještě 2 spiny, pro štěstí nevyšlo nic, nedá se svítit. Já si myslím, že jsme dopadli ještě celkem dobře na to, že hrajem respina, takže jako, hele. Ačkoliv nejsem spokojený, tak jsem s tím v pohodě. A tak. No nic, dámy a pánové, pokud se vám video líbilo, koukáte se až doteď, dejte like, odběr, komentář. Budu moc rád samozřejmě za sdílení, ať se to video dostane co k nejvíce lidem, a ať už tolik neprodělávám. Děkuju moc, dámy a pánové, a vidíme se u dalšího videa. Čau.